Nedaleko za rohem je kousíček, s hobitem dnes dělá vrn králíček. Můžu ti pomoct? Ale jistě, děkuju, Bingu. Sedni si sem, hopity. Připraven? Jo. Jdeme na to, na to, na to! Můžu ti ještě pomoct? Jasně. Máš mokrý zadeček. Hlupáčku hopity, sedni si sem. Ponožka. Kolíček. Kolíček? Podívej, umí kousat. No, kolíčky umějí kousat, Bingu. Kous, kous. Kous. To je ono. Kous, kous. Pojď se mnou, hopity. Koukni, to je můj červený ručník. Moc pěkně voní. Čuchni si, hopity. Ó, nádhera. Ahoj, nejlepší tričko. Ahoj. Ahoj, pruhovaná ponožko. Ahoj, další pruhovaná ponožko. Ahoj. Ahoj, kousací kolíčky. Flope. Nemůžeme s hopitym pozdravit moje slipy? Hopity! Vrrrr! Aha. Ahoj, slipy! Jejda! Proč si jedel až tak moc nahoru, Flope? No, vítr je silnější až tam nahoře. A vítr fouká fouk na oblečení. Hele, Flope, já jsem vítr! Vrrrr! To ano. Člověk, to budu muset postavit znova. No. Myslel jsem, že si s těmi kostkami hrajeme. Ne, že se hádáme. Já jsem stavěla duhu. Ano, a já jsem stavěl věž. Přesně tak. A proč neudělat obojí? Ale Flope, nemůžeme přece postavit duhu i věž. Na to nemáme dost kostek. Jsi si jistý? A co třeba postavit tu novou věž společně? Je. Mohli bychom postavit duhovou věž. Výborný nápad, Koko. Bingu, polož ty fialové kostky sem. Tmavě modré přijdou na ně. Teď tam dej svou kostku, Bingu. To není moje věž, Flope. Ne, ještě ne. A teď modré jako v duze. Já vím, teď přijdou zelené. A pak žluté. Žlutá. Oranžová. Oranžová. A ještě poslední. A červená. To je dokonalá duha. Podívej, jak jdou ty barvy. Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, tmavě modrá a fialová. Flope, podívej, naše věž je stejně vysoká jako já. Výborně, ty můj králíčku, to je krásná duhová věž. Jejda. Charlie chce zpátky svou červenou kostku. Tak pojď, Charlie. Uděláme to ještě jednou. Ještě jednou. Jo! Budu počítat pospátku a přitom budeme uklízet. A až se dostanu k nule, bude čas, aby šla Sula domů. Připraveni? 10 a Piccadilly. 9 a Piccadilly. Tady. Dobře. 8 a Piccadilly. 7 a Piccadilly. Tak a je to. Je, moje bota. Kde je ta druhá? 6 a Piccadilly. Mami! Co kdyby sletěla tamhle k tomu stromu, Sulu? Dobře. Pak budeš na řadě zase ty, Bingu. Tak poleď, balonku. Balonek, kač, kač, kač. Balonek, kač, kač, kač. No
tak, Sulo. Pospěš si. Balónek, káč, káč, káč. Balónek, balónek. Já nerad čekám. Ani bys nemusel, kdybyste ho drželi oba dva společně. Ale podívej, má jen jeden provázek. Můžeme ho rozdělit. Tak, tady, tak. Teď můžete držet oba. Je, děkujeme, Flope. Držte ho pevně. Ano, ale ne. On letí pryč, Flope. Jej. Děkujeme, Flope. Tady je. Aby vám balónek neuletěl, musíte ho pevně držet oba dva a dělat to samé. Tak a teď to zkuste znova. My jsme taky balónci. Kam půjdeme, Bingu? Co kdyby balónek letěl... tamhle k lampě. Jo, balónek, kač. Bingu, zpomal. Musíme zůstat spolu. Kam teď? Dobrá, balónek poletí tamhle k tomu modrému keři. To je rododendron. Máš pravdu, Sulo. Drž ho pevně, Sulo. Musíme zůstat u sebe. Hej, balónek, kač. Balónek, kač. Kam teď? Takže balónek poletí k soše. Jo! No, páni. Bagry! Oh, koukni na tenhle. Ten je ale veliký. Páni, to je přece rypadlo. Jú, koukni na ta dlouhá kola. Pando, podívej. Je, Bagr s rypadlem mám nejradši. Páni. Koukni, převáží strom. Může převést cokoliv. Co to s tím stromem dělá, Flope? Nejsem si jistý. Podíváme se. Do díry! Jo! Flope, ten strom padá. Je! Jupí! Je! Zaplnit jámu! Tak. Teď už nespadne. Bagr je nejlepší. Ne, rypadlo je nejlepší. Zdá se, že ten strom pomohli zasadit oba. Vraťte se! Ne, vraťte se, pane Bagristo! Zasaďte další strom! Řekni housenka! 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 O, vidím odsud spoustu listí. A oblohu! Podívej, Sulo, veverka! Ano. Ahoj, paní veverko! Dej ještě výš? Jde si pro žaludy. Určitě má hlad. Je, já mám taky hlad. No, mrkvové bejgly a čokoláda jsou připraveny, až budete chtít. Já už jdu taky. Jsi v pořádku, Bingu? Kde je větev na nohu? Opatrně. Uvízl jsem. To nic, Bingu. Flope. Já vím, Bingu, jsem tady u tebe. Nemůžu dolů. To nic, Bingu. Neboj se, Bingu. Ano. Zkus to pomalu, za chvíli budeš dole. Nevím, jak se dostat dolů. Potřebuješ jen trochu pomoct. Já ti pomůžu. Musíš se otočit, Bingu. Otoč se na bříško. Dobrý nápad, Sulo. Jo. Nelíbí se mi to. Jsi v pořádku, nic nevidím. Bingu. Já vidím, Bingu. Vidím větev na nohu. No, kde? Ano. Ještě o kousek níž. Už tam budeš, Bingu. Druhou nohu, Bingu. Ještě kousek. To je ono. Skoro. Mám to. To je ono. Dobrá práce, králíčku. A teď udělej couvající housenku.
Dokázal jsem to. Tak asi dole, králíčku. Naučila jsem Bingy, jak slez dolů. Dobrá práce, Sulo. No tak pojďte, housenky, najíme jo, se. Jo, mňám. Ano. Mám takový hlad. Horká čokoláda. Mrkvové bejgly. Ťup, ťup. Bingu, pokazil jsi mi strom. Jejda, tvoje duha nám to tady celé pocákala. Flope, z mojí duhy pořád kape. To ano. A je to zkažené. O, Sulo, zdá se, že Bingova duha pokapala i tebe. Pojď, pomůžu ti to umýt. Dobře. Proč se mi ta duha roztekla, Flope? Proč asi? Aha, neotřel jsem si ten štětec. Ano. Ještě jsem pokapal Sule její strom. Pokapaný a barevný. Promiň mi to, Sulo. Nechtěl jsem ti ten strom celý pokapat. Je celý rozmazaný. Fuj. A barevný. Je, hele, kde se tu vzaly všechny ty nádherné kvítky? Kde? Já nevidím kvítky. Já je vidím. Vidíš, Sulo? Máš tam kvítky. Jsou krásné. Taky chci udělat. Duhové kvítky. To ano, duhové kvítky. A ťup. A ťup. Ťup. Až po tobě, Amo. Děkuji, Flope. Ťup. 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 Koukni na ten tvůj nádherný strom. Zbožňuju ho. S krásnými duhovými kvítky. Ano, udělali jsme tu duhový strom. Už je hotový? Jo, hotovo. Dobrá práce, králíčku. A dobrá práce, Sulo. Liza. Bole kamim bantu? Je, to je. Kau bisa menjadi kokiku. Apa itu koki? Koki adalah yang menyiapkan makanan. Aku bisa memasak. Baiklah, para koki. Pertama, perlihatkan tangan kotor dan lengket kalian. Sayang. Ini harus dicuci sebelum kita mulai. Baiklah. Ciprat. Giliranmu, Sula. Baiklah, para koki siap. Saatnya wortel. Wortel adalah kesukaanku. Sula, kau mau menjadi pencuci wortel? Oh iya. Dan koki Bing, bisakah kau mengupasnya? Baiklah. Cuci yang bersih. Oh, terima kasih. Dan ini yang paling oranye. Dan satu lagi. Oh, cantik sekali. Apa selanjutnya? Selanjutnya, kacang polong. Ama, ini bukan kacang polong. Ini masih dalam kulitnya. Sula, kau bisa tunjukkan pada Bing bagaimana mengeluarkan kacang dari kulitnya? Oh iya. Seperti ini, Bing. Kau harus menekannya dan langsung muncul. Kemudian, pop. Lihatlah kacangnya. Ini yang tadi lari. Bagus sekali, para koki. Selanjutnya apa, Ma? Sekarang saatnya menata meja. Ayo, Sula.